Jo, hochu, už jsem to zjistil, kámo, už to mám na YouTubeku. Já. Let's go. No, ale seká se to nějak, kurňa. Musím ještě zkouknout. Ok, Nízká. dobrý, mám tady ještě jednoho náčelníka, tak pohrám. Ale jestli chceš, tak ten look můžeš vylepšit. Ale asi tady nemáš věci, tak to je jedno. Co, uka? Jenom mi to ukaž. Ne na buvku, tady na vara. Buvka se mi sekla. Já ti to pošlu do chatu. Tak mi to pošli do chatu na Ninju teda. Jo, dobrý, už jsem to poslal sem. Luk nebe. Ale má tam 20 pronikavej. Tomu zatím. To je špatný. A, jde to, viď. Ještě To udělám požadu tady. nových pergů a... No, teď si vyžebrám nějaký začárka, věď. Jo, Nebo tady nějakou dobrou žebráku. PVM výbavu. Dobře, ty žebráku. A ten očekal jsem jako, že se vytáhne víc než 24 průmka, kámo, ani ne 75, 15, ty vole, na úplný káči. Tak kum, teď jsem zvědav, jaký se vypne, jo, jako první. Dobrý, tak jsem vypl ninju. Už jsem vypl šamana, nice. A teď zapnu šamana a expnu ti ještě level. Jo, já vlastně 53% mám. Takže do extreme level a já pak asi půjdu, už. Yes, pohoda. Zítra když tak dáme, nebo když tak, no, zítra nás to prodáme, kámo, jsem na tom úplně závislý, na metinu. To si normálně přiznám, kámo, já jsem totálně závislý na metinu. Okej, zkontrolujte rozšíření videa, aktuální rozšíření není optimální. Ověřit link. A to mám kde zase zjistit. DVR, to nechci aktivovat. Čekej, a tam to bylo. Rozšíření. No, to je jedno. To uděláme zítra. Budeme krásně vysílat. Když už to funguje. Ještě musím zjistit heslo od Twitche. A budeme vysílat na Twitchi. Jo. Budem si pouštět songy pořádně. Yes. Je to omezený těma autorskýma právama. Cože? Už je to omezený těma autorskýma právama. Ale co? Songy. Jak jako? No, ona byla aféra teď nedávno kvůli tomu, že Facebook koupil, nebo uzavřel spolupráci s tou největší největší firmou, co produkuje songy, co zastupuje ty velký kapely a takhle. To jo, ale No tam a... jde, ne, tam jde o to, ty si můžeš pouštět ty songy jak kdekoliv, ale ty songy, ty nesmíš nahrát na YouTubeko. To já jsem to slyšel, ty když nahraješ stejnou Jo, v song, tak... klipech vlastně to, a v klipech to nesmí být. No, to je dobrý, tak Tak můžem vlastně, no. tu si zaplatíš právě. Jo, můžem vlastně, můžem, jo. Nesmíš sdílet na YouTubeku stejný videa a stejný songy, co tam jsou. Nebo takhle, Jo. ne. Hudbu bez videa si tam můžeš dát, ale hudbu, co si stáhneš i s videem, tak tam nesmíš dát, jinak tě budou nějak po něčem tahat. Choď za mnou, já nechci lítat až za tebou. Pohodě. Na druhý účet už jsem stejně vypnul. Řekl, že už jdu. Já jsem to chtěl zkusit jenom tak na YouTube, víš co, jak to vypadá. Jsem vytáhnul pár spek za čárek. Pak je kouknu do prdele. Pak ten účet smažu a založím si zase novou postavu úplně. A nebo si tam nechám spíš ty postavy a založím si novou postavu.
jsem nevěděl totiž, jak tam dát tu obrazovku na to OBSko, ale na OBSku se to neseká, to vidím. Ale na tom, na YouTubeku se to seká. YouTubeko má nějaký špatný parametr. Špatný parametry si myslím. Na YouTube je fičí, na streamu, když tak na Twitch. Už má 75%. Právě na Twitchi, já to vím, že tam hodně lidí teď vysílá. Že na YouTubeku nikdo moc nevysílá a vysílá tam jenom třeba, když dávají dračí mince. A streamu jako vůbec nikdo metina. Jo, kvadko. Quadcore. Jo, že dávaj, že prostě něco like a tak musí olajkovat, víš co. Pak on to zatočí a někdo z nich dostane prostě třeba 100 dračích mincí, 1000 dračích mincí. On to má zdarma od těch adminů, já, prej. Jo. A jak se to jmenuje na Twitchi? Co? Jak se to jmenuje na Twitchi? Ale co? No ten stream nebo nějaký ten kanál, kde se streamoval. Bylo, tak to já nevím. To já jsem to měl random, když to oni posílali. Aha, okej. Ale to nevím, jestli bylo zrovna i na Quadcore. Vím, že někde to bylo, ale nevím přesně, jestli to byl Quadcore nebo nebyl. Jo, no. Já si myslím, že právě streamerů na Quadcoru já se moc úplně nebude vidět, když tady hraje 5 lidí celkově. No, jako tady to je fakt jako zakopaný. Tady to je, když vpadne, když oni napíšou na Discordu Xbonus, o kterém letěl lidí, anebo nějaký event prostě, no. Jo, teď si s těma magickýma truhlama. No, tak to není event. To je už nastálo, si myslím, ty magické truhly. Jo, bylo by to dobrý. No, to není event, to by byl už dlouho event, to už je tak 2 měsíce, nebo kecám, měsíc určitě, zpátky. Jo. Kolik už máš procent? 93. No, to možná dáme ještě jeden level, ne? Když budeš chtít. No můžem, spíš je to na tobě, jestli chceš ještě jeden level. Potom. Když, kámo, já nevím, já fakt, kámo, ještě teď asi půjdu to a půjdu brzy, půjdu dřív spát. Tak jako 90, čekej, teď budeš mít 95, tak 96 bychom mohli dát a zítra to udělat na aspoň na 100, 4 levely. Takhle každý jeden 4 levely bychom mohli udělat. Když dneska uděláme 6, tak máme, no, vystaráno zatím. Co si myslíš, já jsem udělal dneska 2 levely, ty vole. No a dneska, když to vezmu, tak jsem udělal dohromady už 6 levelů, ty vole. Kurňa. To počítám jako s tebou, víš. Jak chceš, viď? Kámo, no. Takže ne? Co? Co? Asi ne, dneska už ne, jako rád bych, ale nechci brzo spát. OK, ale díky dneska za to, za hraní. Jo, pohoda. Chceš nějaký peníze? Já mám těch 460 kk. A ne, asi když tak půjdu nadropovat, já si asi fakt expnu dneska ještě to. Toho suru na 110 možná. To víš, tvrdě vydělávám.